Jaké jídlo a pití máte ráda? Mám ráda kávu Dobře. a jídlo taky ráda palačinky. Mám ráda palačinky. Jaké české jídlo nebo pití máte ráda a proč? Myslím, že já nemám ráda žádné české jídlo, ale Škoda. musím říct, že něco mám ráda. Tak, Ne, to nemusíte. Můžete říct, nemám ráda, ale řekněte ten argument, no, protože. já nemám ráda českou kuchyň, protože je, jakoby většina těch strav je tučná pro mě a taky Češi jí hodně uzenin, ta masa a taky hodně těsta a já to nemám ráda, protože to mě nechutná. Dobře, jenom hodně jídel, jo, ne strav. Jídel, jo. Je tady někdo, kdo má rád nějaké české jídlo? Mám rád hodně českých jídel, například vepřové koleno, svíčková, tak. Svíčkovou. Jaké jídlo je tradiční ve vaší zemi? Tradiční jídlo pilav. Umíte vařit? Ano, mím čas od času vážím. A co rád vaříte? Rád vážím pastu italskou. Zubní pastu? Pozor, máme jiné Ne. slovo. Italské špagety, ano. Nebo těstoviny. Dobře. Preferujete jíst doma nebo v restauraci, v kavárně, v bistru? A proč? Preferuji jíst doma, tak jak mám malého syna a jako ne každá restaurace nebo nějaká kavárna má také jídlo, které můžu dát synovi. Ale občas ve víkendu nebo nějaké svátky, tak jdeme někam do restaurace taky. Dobře, jenom o víkendu, o svátku. Jaké jídlo z vaší země vám chybí v Česku? To znamená, Jo. není tady. Nekoupíte ho. Nekoupím nějakou zeleninu, ale nevím, jak se řekne česky. To je nějaký salát. Nemůžu tady koupit konkrétní druh salátu. Tak, může být. Jo. Umíte uvařit nějaké české jídlo? Ano, umím uvařit bramborový salát a kapra Jo, v troubě. hezky. Jíte maso nebo jste vegetariánka? I masa, protože chutná mi. Jaké české potraviny nebo pití byste přivezl domů jako dárek? Myslím, že české pivo, nějaký pilsner. Tak a celá věta. Jo. Jaké potraviny z vaší země byste někomu dala jako dárek? Dala bych jako dárek bonbony z Ukrajiny. Dobře, protože. Protože máme hodně druhů různých bonbonů. A jsou dobré, že?